Hej, čau, jsem Medý a vítám vás na kanále Fotbalový deník, kde dneska se podíváme na 12 balíčků. Původně jsem to chtěl dát do toho starého videa, kde nám padne něco hodně dobrýho, ale nechám to na nový, jelikož jsem nevěděl, že ta jedna SBCčka se tak nehorázně vyplatí. Jelikož do ní stačí dát 4 zlatý hráče a zbytek dostavit náhodnýma hráčima. Takže jsem tuto SBC udělal 10x s tím, že zkusím, kolikrát z nich dostanu aspoň tak 84 plus hráče. Ale ještě na úvod, tady mám dva tyhle ty slušné balíčky, prvotřídní balíčky zlatých hráčů, tak třeba tam taky něco padne. Ale já už nic nečekám, protože teďko mi padl nedávno hodně dobrý hráč, nebudu vám říkat kdo, ale hodně dobrý hráč. No a mně se bude hodit, když mi padnou nějaký 85 a takovýhle. Takže jdeme na to, první tento balíček, jen tak pro srandu zkusíme to. Walkout tam nebude, ale nevadí. Já se už nemůžu zlobit po tom, co mi padá v poslední době, ale to je noboard. To už je trošku horší, ale je to Rafinha, no. Je to Rafinha. Takže pokračujeme druhým tímto balíčkem, který jsme dostali, myslím, za splnění Marky Matchup, se nemýlím. Kdyby tady padl aspoň bor, tak by se nezlobil, bylo by to fajn, ale uvidíme. Workout to není, bohužel nedá se nic dělat. Ani bor, tak teď jsme fakt nezačali vůbec dobře, teda upřímně. 79, to jsem čekalo něco lepší. No, nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat, bude tady aspoň něco solidního a to je duplikátů hodně. Dumbia nám padl ve dvou balíčkách po sobě, bohužel. No, nedá se nic dělat, no, nedá se nic dělat, vy je to taky nic stát nebude, nevadí. Máme tady první balíček s tím hráčem celkového hodnocení 81 až 86. Uvidíme, to se poštěstí hned z prvního balíčku něco dobrého. Workout to nebude. Ale bol by to měl být inform? Inform, tak to je nádhera, to je nádhera. To je nádhera, to je úplně v pohodě, i kdyby to byl nějaký špatný inform. 81 inform, úplně v pohodě, ale úplně v pohodě. To je naprostá nádhera, jelikož se nám to bude moc hodit, rovnou hodíme do klubu, to je to, co jsme přesně chtěli. Takže máme za sebou první pack, to je možná i lepší než nějaká špatná 83, určitě je to lepší teda. Walkout to opět nebude, kdyby se opět zabordilo, nezlobil bych se, ale tentokrát to board nebude a bude to pouze 81, píšček. Nevadí, teď se nám padly dvě 81, ale z toho jedna byla IF-ková, což prostě beru. Máme tady ale ještě 8 balíčků. Vidíme zase aspoň z jedno. Velkou to opět nebude, nevadí, nevadí. Pojď aspoň board. Opět no board, nevadí. 81 bírky. No, no, no. Teď jsme šli trošku dolů teda. 381 z prvních balíčků, to není to, co jsme úplně chtěli. Ale tak třeba se ještě poštěstí. Pojďme, máme tady 7 balíčků, tady by něco mohlo padnout. Tady je naděje na to padnou aspoň nějaká pěkná 85 nebo tak něco. Ale prvního lokotu se stále nedočkáme. No to nebude board podle tý záře, ne? Ano, je to board. Řecko, SOčko. Pěkný, Sokrates 84. Beru všema 10. 84 do klubu se vždycky hodí. Pokračujeme dalším packem, zbývá nám jich tady ještě 6. Já samozřejmě budu otvírat ještě hodně, ale bude to mimo kameru, tohle to otvírám jen tak na kameru. Tak let's go, let's go, let's go. Opět bez walkoutu. Ale je to board, je to board. Španělsko. A to bude Moreno, to bude Moreno. Ale 83 ještě jde, ale chtělo by to nějaký vyšší ratingy trošku. Aspoň trochu vyšší ratingy, prosím. Jdeme na to, pět balíčků do konce, prosím. Prosím, aspoň nějaký walkout jeden. Není to walkout. Ani board to nebude, podle té záře, není to board. Je to nějaký Ital, SOčko, Romagnoli. Ten byl možná neprodejný duplikát totiž. Ajeje. Že by první komplikace? Ne, dobrý. Je prodejný, takže v pohodě, no. No ale zatím to není to, co jsem si úplně představoval. Na druhou stranu aspoň ty dva boardy tam byly. Zkusíme zase ten první, dáme ten první, ale pojďme, už by to něco chtělo, prosím. No walkout, no walkout. Ajajajaj, to je špatné, no board. A tentokrát to bude vás to bude. Toho už myslím mám taky, takže další duplikát. Ale opět prodejný. No čekal jsem toho něco lepší, upřímně. Poslední tři peky, pojďme prosím, jej. No walkout. Nevadí. No board. Sakra. Skipneme to. A Pedro Leon, ten bude neprodejný. A dobrý, prodejný je. Tři duplikáty v řadě. Tohle není to, co chci, takže já zkusím vyskočit z tohohle toho. Úplně z toho vyskočit, vrátit se zpět.
A jdeme si pro Wolfou, pojďme. Aspoň pro board, aspoň pro board, aspoň pro ten board. Ne, ani pro board nejdeme. A je to rare karta, SDZ-ko, GD. GS Evertonu, nic moc teda. Fakt jsem to čekal o dost lepší upřímně. Ale tak nedá se nic dělat prostě. Furt to jsou taky, který jsou mega levný. Ale je tady ještě jedna šance, prosím. No, workout. A ani board to nebude, co? Ani board. Ty vole. Smalling. To je hodně špatný, to jsem čekal teda o dost lepší. Nedá se nic dělat, no. Já zkusím ještě připravit nějaký SBCčko, nevím, jestli to stihnu. Tak, poslední šance. Nic. Čekal jsem, že to bude víc vyplácet ta challenge, no to je snowboard. Ty vole. Torira, to není zas tak bad. To není zas tak bad, ale Torira není zas tak špatná karta. Tak jako asi bude něco stát, jakože úplně nový v té hře. A vypadá fakt docela pěkně. Každopádně pro tohle video by to bylo všechno a s vámi loučím u dalšího videa. Čau.